kde tady tu nádhernou princeznu máme v plné síle a zdraví. A oni se ti líbí, že? Tam je lidí, koukni na to. A víš co, ještě tam je za kamerou lidí? Strašně moc jich tam je. Princezna našla sílu. To je takový jenom symbolický, jo, zatím, ale za tohle opravdu můžeš jet od cestovní kanceláře Blue Style. A je to báječné. Já bych chtěla říct, že tady máme a kamery nám snad i zaberou zástupce právě Kapky naděje na Slovensku, pana inženýra Štefana Berna. Je vlastně jediná, která má svoji takhle pobočku v zahraničí. To je úžasné. Tak já moc děkuji, No Name kapele. Já tu mám taky skoro pocit, že mám Honzu Maxi. Ale já myslím, že mu to velmi sluší, což budete moci za malou chviličku posoudit vy všichni také u televizní obrazovek i tady. Někdo zpívá s rodinou a někdo se speciálním hostem, s hostem, který se právě třeba také setkal s touto nemocí, ale statečně nad ní zvítězil a přichází nám zaspívat i obohacen o tuto velkou zkušenost. Takže v tomto případě přichází Marián Vojtko a Dominika Elišerová s nádhernou písní Krev toulavá. Že tady máte někde nějakého vtipálka, takže prý, aby vám nebyla zima, tak vám mám předat tohle. Budu těšit, vy nám neutečete, ale já doufám, že neutečete ani vy, protože před námi jsou nádherné songy, například Bára Baziková a spousta dalších, takže těším se za chviličku opět na viděnou a naslyšenou. Dámy a pánové, ještě dobrý, krásný, dobrý večer z haly Fóra Karlín, kde je nádherná atmosféra, probíhá koncert s hity Karla Svobody a to vše za znovu zrození, tedy tak se jmenuje koncert věnovaný nadačnímu fondu Kapka naděje. Já doufám, že sledujete také, pokud ne, tak se přidejte, protože je tady, myslím, hezká atmosféra a já rovnou přepojuji na Honzu, mého kolegu, který ví, jaký je stav a konta v tuto chvíli a nás to samozřejmě zajímá, ať víme, od čeho se odrážíme dál. Nicméně i tak se o ní pokusíme. Ano, že když se dostaneme opravdu do těžké životní situace, daleko těžší, než je zpívat se svou maminkou při Kapce naděje, jako v džungli, a dali bychom nevím co za to, abychom viděli nějaké světlo nebo aspoň cestu, kudy se vydat, nebo že to třeba jednou skončí. A vlastně tento okamžik, okamžik zázraku naděje a toho světla, ten do života vstoupil naší další dívence z našeho příběhu, a to Simonce Kryžanové. Mluvím o tom proto, že teď se pustíme její příběh. Světlo, ta naděje, ten zázrak, o kterém jsem hovořila, to je v případě takovéto diagnozy a takovéhoto návrhu lékařského řešení právě ten dárce kostní dřeně. Přemýšleli jste někdy tím, koho obdaroval? V tomto případě to bývá většinou takový ukrytý Ježíšek, ale on nám ten Ježíšek sem teď přijde na to jeviště. Takže já jsem velmi ráda, že mohu pozvat muže, je mi velkou ctí, že zvu na pódium muže, který zachránil Simonce život. Přivítejte pana Olivera Laja. Čím byste ho podpořil, abyste řekl ano, běžte do toho, co je ta hlavní motivace? Když s námi vydržte, já spíš přemýšlím, že možná je někdo, kdo se opravdu rozhodl, když viděl i tu nonverbální snadnou komunikaci, jak to vlastně je prosté udělat a chtěl by, tak skutečně můžete, protože se můžete přihlásit do Českého registru dárců krvetvorných buněk, která vyhledává vhodné dárce právě pro děti v nemocnici Motol, a pokud cokoliv tomu chcete, tak na www.darujživot.cz, tam se všecko dozvíte. Konec konců darovat druhou šanci, bo ten druhý život může vlastně každý z nás a nemusí to být jenom otázka kostní dřeně. Opravdu stačí poslat i tu nejmenší možnou částku, která vám připadá možná bezvýznamná, ale jak je to ta kapka a spadne. Takže neváhejte, posílejte DMSky, pokud to tak cítíte. Já zjistím, co si myslí a co cítí Honza Maxián. Dámy a pánové, dobrý večer z našeho gala koncertu. Když se to nezdá, tak i jedna taková malá DMSka může opravdu někomu ve finále zásadně změnit život. Tak aby vám se dobře posílalo a nebo o tom přemýšlelo, my vám k tomu opět zaspíváme jeden z nádherných hitů Karla Svobody, který známe úplně všichni po všechny generace, Tři oříšky. Tak dámy a pánové, přichází zaspívat úžasná Tereza Mátlová s dcerkou Emily Ann. Aby našli zlatý, krásný, kouzelný šaty, které když oblečou, tak je uzdraví. Říkám to dobře, viď? Vy dvě jste udělali obohacením o nádhernou píseň dnešního koncertu a naši milí diváci zase dělají, co mohou. My to tady vidíme a moc za to děkujeme. No a před námi je další příběh se šťastným koncem. Prosím. Dobře děláte. Já se tady na to zkoukám, protože to je opravdu teda oříšek pro popelku. Kdo nám to sem všechno přichází? To prosím vás, úplná premiéra a spolu s naším velkým hitmakerem a muzikálovou hvězdou a hvězdou populární scény Michalem Davidem budou zpívat tři takový úžasní raubíři. Tak snad je dám dohromady. Bude to Kuba Svoboda, bude to vnuk Michala Sebastián a bude to vnuk Karla Wagnera Karel. Dámy a pánové, to všechno jsou létající čestmíři do života raubíře, protože raubíři znamená, že ty děti jsou zdravé.
a pomůžete uzdravit prostě spoustu dalších dětí. Jako se to povedlo třeba u malého Honzíka Mikuly, který nemocný byl a už není. Ano, i jeho příběh je šťastný. Že sledujete gala koncert Kapky naděje s podtitulem Znovu zrození. To je pocit a stav, který zažil náš další host. Zpěvačka Anna K. Celý večer slibuje, že by tam mohl dorazit někdo z Karlína, nebo láká lidi tady z Karlína z Prahy, ať dorazí na kole pěšky. Tak my tady na stage a v sále vůbec nevíme, jestli třeba vážně někdo nedorazil, Honzo. Kdo je ochoten dát kus sám sebe, jakýkoliv kus sám sebe, který někomu zachrání život. Já myslím, že je zcela zřejmé podle té hezké tašky, že očekáváme návštěvu. Zovek, že jste se účastnili, poslouchali, třeba s námi zpívali, dojali se příběhy, inspirovali se a poslali nějakou tu korunu právě na konto Kapky naděje. Za chvilku se už dozvíme, jaká je ta finální částka, ale asi vás bude zajímat, kam ty peníze poběží, takže bych vám chtěla říct, že ty vaše příspěvky umožní nákup nového lékařského vybavení a půjde také část na podporu právě malých pacientů. Tak já myslím, že teď je ten nejvyšší čas pozvat, tak jako na úvod i na závěr.